nejzásadnějším změnám územního plánu naší metropole dojde v zadní části Masarykova nádraží. Okolí nádraží, autobusového nádraží Florence a té části přilehající k magistrále. Tam ta změna je komplikovaná, toto území je velmi exponované. My jsme v principu pro to, aby se to území zastavilo, nicméně se snažíme najít takové nástroje, aby se zachovala dopravní prostupnost pěší optimálně i nějaká motorizovaná v tom směru z Prahy 1 do Prahu 8, vlastně přímé spojení do Karlína. Institut plánování a rozvoje hlavního města Prahy se zástavbou těchto prostor souhlasí, ale zároveň požaduje, aby tu byl dostatek zeleně a relaxačních zón. Další změny územního plánu čekají také Prahu 4. Konkrétně Vídeňskou ulici, kde se má postavit silniční přeložka. Tak, aby se Vídeňské ulici ulevilo a vznikl vlastně takový bypass, který značnou část té dopravy, hlavně té jižní části Vídeňské ulice, přenese někam jinam a tomu místu, které je poměrně hustě obydleno, tak uleví. Tak to bylo schváleno, my jsme tam už ve fázi nějaké studie a nyní se může pokračovat dál. Územní změny se plánují i v městské části Praha 6, a to v Dejvicích. Nejzajímavější bych uvedla návrh na transformaci toho vojenského území, co je nad Vítězným náměstím, vlastně mezi Buštěhradskou dráhou a Vítězným náměstím. Celý areál by se pak měl pozvolna proměnit plnohodnotnou městskou čtvrť s obchody a odpočinkovými zónami. Tomáš Mladějovský, Televize Praha.